Čau, vás dnes vítám vás u nového videa a máme tady nový díl X-Pod s novým žhavým tématem, který teď obletěl Facebook. O co vlastně jde, lidi? Jakub Linha ve věku 24 let škrtil a kopal 4měsíční štěně s tím, že poté se záběry dostaly na veřejnost. Lidi, je to drastický, je to neskutečný holokaust, je to masakr, co tam se odehrál. Upřímně, když jsem tenhle záběry toho pejska viděl, tak mi ho bylo dost líto, protože já jsem upřímně jeden z lidí, kdo má fakt rád zvířata a sám má doma. Tady jde pobíhají dvě kočky. Na tohle se dívat bylo dost velký utrpení, asi stejně jako sledovat infantilní videa Jirky Krále, prostě to nešlo vydržet. Na sociálních sítích se objevilo video, kde tam ten kluk tam mlátí toho psa, který má nohu v sádře. Ale proč ten pejsek má nohu v sádře? Pojďme se na to podívat zblízka. Dostala se ke mně informace, že tenhle ten pejsek už byl týraný dávno předtím a nejspíš právě na základě toho vzniklo to, že tomu psovi zlomil nohu. Ale vemte si, co to je za bolest, když ten malý nevinný pejsek dostal takovou rychtu. Stane rychtu jak blázen. Zlomená noha. Takže nad tím zůstává rozum stát. Každopádně tuhle informaci potvrdili i sousedi Jakuba, kteří bydleli možná nad ním, možná pod ním, možná vedle něj. Každopádně sdělili informaci, že konkrétně z jeho bytu bylo dost často slyšet psí štěkání a kňučení. Takže v podstatě teď se jim objasnilo, proč se tohle celý děje a poté, co viděli tohle video na Facebooku, bylo i hned jasný, že tohle to už se děje nějakou chvíli. Zajímavý přitom je, že sousedi konstatovali, že tenhle ten člověk s tím psem jako neuměl zacházet, jo? Nechodil ho ani venčit, venčil ho tak, že ho nechal vykálet na balkóně a pak ten pejsek zase zalez. Na jeho balkóně vlastně tohle z toho kluka bylo nalezeno spoustu psích výkalů, který nikdo neuklízel, protože ho nebavilo toho psa venčit. Lidi, já to prostě nechápu, proč si teda někdo pořizuje psa, když se za prvý o něj nestará a za druhý chová se k němu takhle ošklivě. Samozřejmě už teď se ví, co se s tím štěňatem přesně stalo, má dvě zlomené packy, má pohmožděnou pánev, otok na mozku a v podstatě celý dobytej. Tuhle tu informaci potvrdila mluvčí Jana, která tohle z toho pejska měl na starost. Pustíme si teď krátký video, abyste trošku byli v obraze, kdy vlastně jeden z reportérů se snažil toho mladíka kontaktovat, avšak jak to dopadlo, uvidíte teď. Tyhle záběry jsou naprosto neuvěřitelné. Mladík brutálně ubližuje svému psovi jen proto, že mu vylil nádobu s vodou. K ohavnému činu se ale pravděpodobně neuchýlil poprvé. Na videu je totiž jasně vidět sádra, kterou má pes na zadní tlapce. Nad chováním agresora zůstává rozum stát i veterinářům. No, video je hrozný, jo, protože vůbec někdo takový může zacházet s němou tváří. A navíc ten pes, jak jsem viděl, měl operaci na zadní končetině. A pravděpodobně noha zlomená, pokud někdo takhle manipuluje, tak mu to nožičku se zhorší. My jsme ale na nic nečekali a video, které násilníkův kamarád zveřejnil na Facebooku, jsme předali policistům. Ti začali okamžitě jednat. Díky velmi rychlé reakci vás, zástupců médií, jsme případ mohli předat na službu kriminální policie a vyšetřování územního odboru Prachatice. Kriminalisté tak muži brzy zašlou předvolání k výslechu. Odchování domácích mazlíčků si na nějakou dobu pravděpodobně odpočine. Pes už mu totiž byl odebrán. Podle našich informací bydlí agresor v jednom z těchto panelových domů na sídlišti v Prachaticích. My se ho pokusíme kontaktovat, aby nám své jednání vysvětlil. Na domovní zvonek ale nereagoval. My jsme se ale nevzdali a sehnali na Jakuba L. telefonní číslo. Jeho reakce hovoří za vše. Když jsme mu vysvětlili, proč voláme, okamžitě zavěsil. Dobrý den. Dobrý den, u telefonu Petr Studenovský, Jihočeská televize. Pan já bych měl na vás jenom takovej dotaz. Včera se internetem šířilo video, kde byste vy měl napadat psa. I když v tomto případě vše dobře dopadlo a pes si teď bude hledat nového pána, na své trauma nejspíš nikdy nezapomene. Je problém s jeho další výchovou nebo asociací vůbec mezi další členy. Ten pes bude zlý, bude nedůvěřivý, bude kousat, napadat lidi. Tyran může za odporné chování dostat až dvouletý trest odnětí svobody. Na přemýšlení o tom, co provedl, tak bude mít případně času dost. Jak vidíte, frajer nemá ani ty bolsy se ukázat před kamerou nebo minimálně udělat nějaký vyjádření oficiální k tomu, proč se tak odehrálo, nebo jestli ty věci vůbec slituje, jo. Říkal jsem to několikrát a řeknu to i teď a tady. Pokud něco poserete, nebo pokud něco dojebete,
nebo někoho okradete například o 14 000 ve formě pyrotechniky, nebo rozešlete svoje miniaturní odhalený burrito mezi nohama jako Karel Šrámek nějakým holkám, aby se mohli podívat, jak vypadá nejmenší penis na světě, takřka řečeno, prostě to dosedete, tak nejlepší věc, co můžete udělat, je se omluvit a postavit se k tomu čelem. Jo, nebo se aspoň snažte udělat maximum pro to, abyste to, co jste dosrali, se snažili napravit, něco s tím dělat, jo, ač tady teda východisko asi moc není, mimo toho, že tohle bude řešit policie, každopádně bylo dobrý se k tomu postavit, a ne jako Jakub tady, který si zablokoval telefon, vyhodil SIM kartu. Takhle ta celá situace vypadá, jako kdyby to ten kluk měl totálně na salámu. Ale pojďme se vrátit k té podstatné věci, proč toho psa takhle dobil? Co mu udělal? Tomu jsem sežral jeho bankovky, který měl připravit na stole na zaplacení nájmu, nebo mu snad ukous ruku, nebo mu nějak jinak ublížil, ač všechny ty věci pořád nejsou důvod k tomu, abyste ubližovali takovýmu psovi, tak vás musím vyvíct z omylu, bylo to něco daleko nepodstatnějšího. Ten pes se regulérně na Meissnera vysral do rohu. Co je ale na tom špatnýho? Je to normální věc, co štěňata dělají, jo, než se to naučej. Lidi, vy se celý život učíte, to samý teď pojďme přirovnat k Jakubovi. Když jsi byl malej, tak si taky neuměl chodit na záchod, prostě si házel Meissnery do plínky. Ale taky ti za to nikdo nelámal nohy nebo ti za to nelinčoval. To samý bys měl respektovat u toho psa, ten potřebuje vychovat, potřebuje pozornost. A pokud to začneš mlátit, ten pes neví, za co to je. Já upřímně řečeno pochybuji, že Jakubova máma ho mlátila za to, že to s tím hovnem trošku přehnal, že si prostě zasral trošku víc, než měl. Ale pojďme nyní zanalyzovat prostředí, ve kterém se tohle odehrává. Možná to prozradí i něco o tom, proč se tak stalo, nebo co to tam byl za bordel v tom bytě. Tak, když se na to podíváte, tak se to odehrává v menším bytečku, zhruba 2+KK, někde na Sídláku. Frajer ve videu má na sobě jenom trenky, takže to značí asi to, že zrovna stal, nebo já nevím, seděl u stolu, roztrh si triko zahodilo a šel prostě podat si toho psa. Na jeho postavě můžeme vidět, že frajer buď jede těžkej v objem, asi jako ten blbeček z Demežrát, anebo využil prvního tréninku zdarma s Lupetem Tomášem Barabášem, kdy se akorát neskutečně zavodnil a nabral tuk. Ale vysvětlete mi, kdo má po ránu takhle agresivní náladu, jo? Co se musí stát, abyste měli potřebu si to takhle vybít? Tomu snad šéf nachcal do kafe, nebo mu Česká pošta nedoručila balíček včas. Abychom si zodpověděli tuhle otázku, se pojďme podívat na jejich stůl. Na jejich malej, skromnej party stůl. Frajeři se nejspíš večer předtím sjeli jak selasí, bongem jako před každým natáčením, kdy se totálně zduněli a to celý zapili limetkovým Crazy Wolfem, který vás nakopne daleko víc, než když vy ráno odejdete do školy a jakmile otevřete vchodní dveře, tak dostanete od vítru studenou facku. Takže si udějte obrázek sami, zda se jedná o normálního člověka, když má na stole tyhle ty věci, jo, má tam hulení, má tam bonga, má tam toho nejlevnějšího Crazy Wolfa, co se ženete doma v té večerce pod váma, že jo, u rodiny Nguyenových. Nebo Nien, nebo jak se to čte. Ale lidi, trošku mě udivuje jedna věc. Všimněte si, že to video natáčí jeho kamarád. V podstatě v tom bytě je přítomnej ten agresor a jeho kamarád, který takhle sedí prostě na pána na polovce a v podstatě jenom natáčí, nedělá vůbec nic, nezasahuje, občas prostě prohodí nějaký zbytečný žvás, který nikoho nezajímá, ale nezasáhne. Teď mi schválně dolů napište do komentářů, jak byste zareagovali vy, pokud byste něco takového vůbec natáčeli. Vemte si, ten frajer, ten se nesnažil ani toho Jakuba nějak odtrhnout do toho štěněte nebo zakročit, rozmluvit mu to. On prostě sedí v pozadí na polovce, nedělá nic, na pohodičku, ale hlavně, že to chlapec má natočený na telefon. To je přece hlavně, aby měl co nejvíc lajků a followerů na Facebooku nebo na Instagramu, nevím kam to házel. Tak apeluju na všechny ty, kteří by měli v plánu nebo něco podobného. Vidíte nějaký neštěstí, někdo spadne nebo třeba vozejčkář, se mu seknou jede kolečka. Tak většina lidí, je to fakt nechutná praktika, ale většina lidí opravdu dělá to, že vyndá telefon, nejdřív si to natočí, pobaví se a pak to někde rozešle na net jenom kvůli tomu, aby to lidi sdíleli. První, co byste měli udělat, je pomoct tomu člověkovi, nějak vyřešit tu situaci a ne čumět prostě typicky takhle prostě na blbečka. Ano, jsou lidi, než aby radši někomu pomohli, jo. Příklad, jste ve fitku, najednou prostě Barabáš vidí, jak tam frajerovi při benchování spadne 25-kilovej kotouč na držku. No tak co udělá, vytáhne, vole, tu svoji vlogovací kameru, ten svůj telefon a natočí si to, protože to přece jenom mohl by to být dobrý virál. No abych se k tomu vrátil, všichni jakom zdejte like u tohle z toho videa,
Pokud jste jedni z těch, co by zakročili, snažili jste toho psa zachránit, já upřímně bych udělal to, že bych toho pejska normálně vzal a odešel, jo? I kdyby to byl nějaký můj kamarád, tak bych se s ním už v životě nechtěl bavit, vzal bych prostě toho psa a odešel, šel to někam nahlásit a ne, že bych to prostě dementně natáčel a pak to někde zveřejňoval. Asi se shodneme na tom, že není dobrý sedět, nic nedělat, stejně jako třeba těžkokontážní fety pilou, který sedí za svým monitorem a vlastně nehne se z místa. Dobře, maximálně, udělal by třeba krok, jenže pak by se propadl do země. Asi stejně jako ty kidi, co byly na poslední prozkoumávačce, kdy díra o průměru 5 metrů byla přikrytá papundeklem, frér na to stoupnul a letěli s tím papundeklem do díry, jo? To samozřejmě, že neuvidíte, tu prozkoumávačku máme natočeno. Po zveřejnění videa mu ten pejsek byl naštěstí odebraný, byl převezený Ronu na kliniku, kde byla provedena nějaká diagnostika, a s tím, že bylo zjištěno, že ten pejsek bojoval chvilku o život. Superová věc je i to, že se zřídil transparentní účet pro toho pejska, jo, že jste mohli prostě poslat nějakou finanční částku na podporu, na nějakou tu léčbu, která nám to bude potřeba, ale já vám se nemůžu dát žádný číslo účtu, protože jde o to, když jsem hledal to číslo účtu, kam ty lidi můžou posílat peníze. Tak mi to při tom hledání vyhodilo asi 5 různých účtů, kam ty peníze posílat. S tím, že většina z toho byli podvodníci, kteří se snažili na tyhle ty věci ještě jako vytěžit, s tím, že vlastně lidi tam pošlou prachy, oni to vyberou a pak si někde zmizej na Havaj. Takže osobně doporučuji nikam žádný prachy neposílat, už jen z toho hlediska, že jsem našel i jedno číslo účtu, který patřilo Freech Modovi, s tím, že se ten frajer nejspíš na tom chtěl obohatit. A poslal jsem mu symbolickou korunu s tím, že asi nemá na nájem, tak si to tam může přihodit, ale využívat takových věcí, abyste vytěžili na ubohém pejskovi, na to se vysvětlí lidi. Můžu vás ale uklidnit, to on se celý už se prošetřuje, policie už zahájila nějaký úkony trestního řízení s tím, že brzo budou mít výsledek, jo, dělají nějaký výslechy prostě lidí, spolubydlícího nebo kamaráda, on s tobou na tom videu. A v případě prokázání viny, což tady to je asi bez diskuze, tak tomu on s tomu pachateli hrozí odnětí svobody až na 2 léta, anebo v případě trvalých následků toho psa, nebo smrtí až na 3 roky. To je právě ta zajímavost na tom, že spoustu lidí, pokud ten člověk třeba dostane 2 roky vězení, tak jim to připadalo málo, jo. Dost lidem tohle to přijde jako nepřiměřený trest, jo, že frajer se prostě půjde na chvilku sednout do chládku a pak zase vyjde, jako by se nic nestalo. Takže začal se pisovat petici s tím, že vlastně usilují o to, aby došlo k nějakému tvrdšímu trestu. Nevím, jak moc efektivní tohle je, jestli ta petice vůbec někam doputuje, nebo jestli to bude mít nějaký význam, ale lidi buďme upřímní. Pokud ten frajer nemá žádný záznam v rejstříku trestu anebo žádnou podmínku, tak jediné, co by se podle mě mohlo stát, mám to potvrzení od kamaráda, co dělá u policie, co má prostě na stole různý portfolia lidí, co dělali hovadiny, co týrali psy, anebo co jezdili bez řidičáku na černým matným skútru, tak i ten frajer mi potvrdil, že to nejspíš skončí nějakou přiblblou podmínkou na pár let. Suprový je, že tohle tu petici podepsalo přes 132 tisíc lidí. Že ty vole, to je dost. To je dost. Každopádně tu petici vám hodím do popisu videa, pokud se chcete připojit. Já osobně jsem to nepodepisoval, protože já nevěřím úplně v to, že by se něco změnilo. Každopádně pro váš osobní pocit, pokud chcete něco udělat, můžete sám pojat a podepsat to. Podle obyvatel domu se tenhle ten frajer Jakub vystěhoval ze svého bytu, změnil i telefonní číslo, aby se mu už nikdo nedovolal. Někdo dokonce tvrdí, že se nechal přejmenovat na nějaký jiný jméno, tak nevím, jestli tam zaznělo Daniel Strauch. Každopádně pokud je to tohle, takhle ta slátanina zblitá, tak asi by to inteligenčně odpovídalo i tomu, co se tam v tom videu odehrál. Pokud byste se sami rozhodli tohle z toho kluka hledat a nějak se mu pomstit, tak nevím, nejsem si úplně jistý, do jaký míry budete úspěšný, protože podle informací jeho matky, on je hospitalizovaný v nemocnici za to, že ho někdo napadl. Jo, lidi, někdo už prostě si na něj počkal na rohu a mu dal mé do rypáku. Prostě mu vpálil bombu přímo na rypák a frér lehnul a byl odvezený. Takže někdo už tu spravedlnost vzal do svých rukou a čtá lidi, radím vám, vysepte se na to, dostáváte se zbytečně do dalších problémů a věřte mi, že policie se bude snažit dělat všechno pro to, aby to co nejvíc vyřešila. Přece jenom tohle je zmedializovaný případ, spoustu lidí o tom ví, takže spoustu lidí taky očekává, že tam budou nějaký výsledky hodně toho řízení a že to není jenom obyčejná krádež telefonu za 300, jo. Takže jenom bych to shrnul, pejsek je ve stabilizovaném stavu, dostává nějaký analgetika, takže jo, to nebude tolik bolet, nebo aspoň tu bolest nebude tak prožívat. A ještě taková perlička na závěr, nebo zajímavost je, že Jakub, který týral toho psa, vlastně chodil s holkou. A ta holka byla dcera poslance Jana Bauera. Co k tomu dodat? Samozřejmě ten poslanec se o tom dozvěděl a teď ta dcera odmítá se s ním bavit, takže frajer prostě
rozešel se s holkou, je kvůli tomu na fízlech, hrozí mu trest, jo, ještě ho někdo napadl, takže já myslím, že těch věcí je spoustu, že není potřeba se tomu klukovi mstít a upřímně řečeno si myslím, že psychicky na to nebude vůbec dobře. Jsem rád, že ten pejsek se postupně uzdravuje a doufám, že brzo bude třeba budou nějaký fotky, jo, že u nějakých šťastných nových majitelů, kteří se o něj fakt budou starat, budou mít o něj zájem. Každopádně, já bych vás chtěl poprosit, abyste dali u toho videa like a nazdílili ho, pokud chcete, abyste dostali mezi co nejvíc lidí, aby vlastně viděli shrnutí všech informací, co jste mohli číst v různých článcích, někde na Facebooku, někde na iDnes, reportáži. Všechno jsem vám to shrnul tady v tom videu, abyste to nemuseli všude hledat, protože těch informací je spoustu. Určitě taky nezapomeňte dát odběr na tomhle kanále, protože vás čekají další videa, nejen expose, kde se pobavíme o nějakým tématu, ale hlavně prozkoumávačky, kdy budeme prozkoumat opuštěné budovy, koukneme se na historii, co tam odehrálo, což je zase o něco pozitivnější a veselější věc než to, co jste slyšeli dneska. Každopádně já vám děkuju za pozornost, my se uvidíme příště videa, vy se mějte hezky a zatím čau!